Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Milí radci, já vás zdravím, vítám vás u vaší věžby, chodí mi k vám tohle vajíčko. Tak nevím, to zdržovat, jdem na to. Tak, zatím se můžete dívat, co v tom vidíte vy sami. Já tady vidím nějaký kopec. Tvar má podobný třípu, ale může to být jakýkoliv jiný kopec. A zajímavé je, že se k němu tady váže tahle linie, která může představovat blesk. Zároveň mi chodilo tornádo a zároveň mi chodil jako první, takhle, jako první mi chodil světelný sloup. Kopec, na něm světelný sloup, ale může to být také blesk, může to být také tornádo, záleží na tom, do jaké oblasti se vydáte a co tam budete prožívat. Pro někoho to může znamenat duchovní cestu, kdy pojede na nějaké místo s vysokou vibrací a půjde do nějakého silného procesu. A také to může být někdo, kdo jede do nějaké oblasti s nebezpečím. Přijde mi, že je to předvídatelné nebezpečí, i když blesk nevypadá. Ale může to být někdo, kdo třeba fotí blesky nebo
kdo fotí tornáda, nebo jo, že tady je určitý druh nebezpečí, ale chodím ho obhlížet. Může to být cesta do zakázané zóny a podobně. A zároveň tady vidím ženskou postavu, která má dlouhé šaty, tak jako se vznáší, má i dlouhé vlasy a nese před sebou v ruce, tak jak letí, tak má v ruce pírko, nějaké kouzelné pírko. A přijde mi, že to je vlastně nějaké přátelství, které se tu rodí. Chová nějaké přátelství. Co dál? To pírko mi tam ještě chodí. Možná by stálo někomu za to, aby se podíval na poslední sojku, kterou jsem vydal v uplynulých dnech. Že můžete mrknout do seznamu videí, třeba tam je i pro vás nějaké poselství. Pak mi tady chodí taková bytůstka, která tady jako tak tiše stojí. Takhle tiše stojí. Je to jako kdybyste měli svícinek a zapálili svíčku. A teď, když to říkám, tak mi chodí, když zapálíš svíčku ve stojánku, tak vlastně s ním odesíláš nějaké přání. A to přání se tím může vyplnit. Je tady ta ženská bytost a může to být i duchovní průvodce. Nějaký duchovní průvodce, který zajistí splnění toho přání. Podíváme se, co je tu dál. Tak teď, když jsem to otočil, tak se celý ten výjev změnil v nějakého ptáka s dlouhým zobákem, jak asi papoušek kakadu. Ale on tak jako sedí, a tak jako unaveně sedí. A dokonce má i dlouhý uši, je to možný? Možná to není papoušek, možná to je pes s dlouhým čumákem a s dlouhýma ušima. A sedí, ale je takovej zkroušený, jako není v tom veselost, je v tom únava, strhání, je to jako kdybyste chodili celý den po sluníčku a spálili se a večer byli úplně hotoví z té vycházky. Jo, takovou podobnou energii má tady to stvoření. Dobře. Otočíme a podíváme se dál. Přijde mi tu takový jako noc, výjev z noci. A vidím tady měsíc, ale tak jako částečně zahálený mraky. Asi se jedná o nějaký úplněk. A vidím tady znovu toho psa a má takovou dlouhou oháňku. Nevypadá, že by vyl na měsíc. Ale pak je tady i muž, který jako spí ve spacáku. Možná je to výlet do přírody s nějakým vaším zvířecím miláčkem. A zajímavé je, že tady pořád cítím tu oháňku a takové jako duchovní proudy. To zvíře má nějaké duchovní schopnosti léčit. A zvlášť ta jeho oháňka. Musím říct, že mi tady jde jako spaní na mě, jako když tady sedím nad vaší vědou, jako kdyby jste to léto chtěli prospat. Nic se mi nechce dělat, budu spát a budu počívat. Jo, už ten muž v tom spacáku, jo, úplně se tady cítím, tyjo, mně se chce tak spát. Takže to léto pro vás bude i obdobím, kdy budete chtít zaspat nějaký věci.
ve smyslu, ať se děje cokoliv v tom životě, nemá to třeba teď nějak jako řešení, tak bude asi lepší ulehnout dlouhému letnímu spánku a až se probudím, třeba ty okolnosti budou jiný. Že ten spánek mi přijde jako hodně léčivý, hodně duchovní. Teď tady vidím oheň. A doslova jako táborák, stojí tady několik osob před tím ohněm. Tady vidím dokonce toho muže se psem, jo, jak přichází k tomu společenství těch lidí. A někdo tady někomu dává napít. Z nějaké misky. Ale je to taky posvátný akt. Skoro to i vypadá, že to může být sdružení nějakých čarodějnic, jo? Že mají nějaké setkání a dělají nějaký rituál. A ta osoba, která pije z té misky, je jako mladá, jo? Že vlastně tu jako probíhá nějaký druh zasvěcení. A je to pod vlivem toho měsíce. Takže to skoro vypadá, že to není náhodně zvolený čas pro ten rituál. Jo? Není to nic náhodného, dlouho se to plánovalo. A je v tom hodně duchovní energie. Mě mi chodí říct jako Hekaté tady, bohyně Hekaté. Tady vidím tapíra. Tapíra, který tím mlsným jazykem tady hledá mravence. A je to jako vyloženě dané do té laskominy, jakože já chci nějakýho mravenečka. Hledání laskominy. Hledání něčeho, co mě dá pocit, jako je, to jsem se dobře najet. Takže u vás to tady je proto léto hodně o tom odpočinku, spánku, o sdružování se s lidmi se stejnými zájmy, o nějakém přechodovém nebo iniciačním rituálu. Takže v každém případě si užijte ten zážitek, vypadá to jako krásný duchovní zážitek. No a já se budu těšit někdy naslyšenou příště. Mějte se krásně, radci. Pa, pa.